jsme učitel a žák. A vy si můžete ty prosby nám zahrajeme a vy si tipnete, kdo je učitel a kdo je žák. Tak já se ještě pokusím s proměnutím přeložit. Wir haben für Sie zweiter Überraschung. Ich und Thomas, wir sind Lehrer und Student. Und Frage ist, wer ist wer? Ja? Thank you.
on mě převzal, existuje taková pro starší a pokročilé škola, kde vám musí být víc než určitý věk, 55 plus, teď to bylo vyzrazeno, a on mě převzal v takém stavu lehkého šumaře a postupně jsme začali nějaké technické věci dělat, ale když mi zahraje něco takového to, tak to odcházím ze školy, protože vím, že máme ještě jednu takovou kratí, aspoň ukázku, jmenuje se to Flip Flag Polka, no já na ní mám noty, ale ty noty, to jsou kromě zahraniční zprávy, no to nikdy nebudu hrát, tak, ale ještě jednu pak zahrajeme a dokumentuju, ale teď Flip Flag Polka. S tím, že bych chtěl hrát irské skladby a francouzské valčíky, takzvané mizety. To se podařilo. Tu první skladbu, kterou jsme vám hráli, to byla irská, ta se jmenuje Lanigenský bál, je to taková poměrně známá skladba, dokonce má i text. A teď vám zahrajeme jeden mizet, valčík, a když měl Tomáš na konzervatoři absolventský koncert, tak na mě demonstroval svoje pedagogické úspěchy, protože jsme hráli jako duo. A jeho paní profesorka řekla, že můžu vystoupit. Že schválila mě schopného vystoupení, takže... Protože tohle je můj nejlepší žák z akademie. Takže teď vám zahrajeme takový poslechový valčíček. Jmenuje se Vals Merci. Thank you.
uděláme taková hudební vsuvka, teď si uděláme kratičkou, opravdu kratičkou přestávku. My připravíme taneční čísla před půlnocí a teď už vás to opravdu nemine.